Jaké je vaše oblíbené jídlo? Jakýkoliv dobrý jídlo. Jaké jídlo byste si naopak nikdy nedal? Žádný špatný. Prozradíte nám 3 ingredience, ze kterých vaříte nejraději? Nic takového nemám. My vaříme tak, že jsme podřízený sezóně. To znamená, co nám dá příroda, co zrovna v tu roční dobu je k mání, to vememe a z toho uvaříme. Nic jako oblíbenou nebo neoblíbenou, nic takového nemám. Prostě vařím z toho, co zrovna je. A to je podle mě správně, protože nás to tlačí k tomu, aby jsme furt vymýšleli a zkoušeli nové a nové věci z věcí, které jsou notoricky známé. Co se vám v poslední době v kuchyni nepovedlo? No toho bude víc, protože naše práce je o tom, že upřímně vám to řeknu tak, že máme v suterénu takovou malou kuchyňku, kde vymýšlíme jídla nový a nějaký nový chutě hledáme. A je to tak 50-50. Půlka se povede, že jsme nadšený a půlka se povede, že jsme nadšený, že se nám to nepovedlo a že zase víme, kudy teda nejít. Takže jsme průkopníci slepých uliček v těchto věcech.